Dámy a pánové, máme tu novou standardovou edici The Brothers War, takže si myslím, že to je ideální čas na to se podívat na nějaký collector boxy. Tak ty collector boxy mají tady vlastně několik kategorií a ani úplně tak nejde o ten Brothers War, kde nás zajímají samozřejmě skoro výhradně mýtiky a kromě toho asi Diabolic Intent, že nás samozřejmě nějaký full art foilový kousečky taky neurazí. Pak tam máme Commander karty, tam nás moc karet nezajímá, je tam, já nevím, 5-6 karet, co mají třeba 200 plus, samozřejmě můžou být i ve foilu. Co nás hlavně zajímá, jsou samozřejmě retro artefakty, kde jich je asi 80 různých, nejdražší je Mox Ember. A pak tam jsou Transformer karty, které jsou teda v každém boostru jedna, ale třeba v jednom, já nevím, ze 6 může být full artová. A ty už mají nějaký zajímavější peníze. No a pak tam jsou hodně málo pravděpodobné věci. To je Borderless Transformer ve foilu. A nebo číslovaná karta, což jsou de facto takový NFTčka. Ale tam to vychází třeba jedna, já nevím, na 1000 boostrů. Takže to je asi něco takového, jako že otevřem Tabernacle v těch Priceless Treasure. Tak reálně za Mox Ember bych byl hodně rád, když tam bude nějaký dobrý artík. Neurazí to rozhodně, samozřejmě budem počítat mýtiky jako vždycky. První boostřík, v komonách ani ankomonách nic zajímavějšího nebude. Vždycky to zajímavý začíná u téhle zemičky. Vidíte to hned, tady mýtik Wurm, jeden z těch dražších mýtiků v edici. Tak pak je vždycky Extended Art jeden, to není nic extra, Commander karta. Tohle taky nepatří mezi ty dobrý. A teď tady jsou, já nevím, 3 nebo 4 tyhle ty artefakty vždycky. Tak, Double Stara, Child Bercher, to není nic extra, musí to být aspoň mýtik. Tady náš první Transformer. Basic verze, není to ani foil, takže to rozhodně nebylo nic extra. Tady, Wurm si dám tady do mýtik pilu asi. Ty Transformeři jsou vždycky mýtik, takže to mezi to počítat nebudu. A náš první foil retro artefakt je Astral Cornucopia, tak nic extra. Aspoň tady docela funny token k těm Transformerům, na druhé straně je vždycky Powerstone. Tak ani nevím, jak se ty kupičky mám uspořádat, tak tady ty extendedy budu dávat k sobě. Tak a teď už to trošku zrychlíme, ať se tady v tom zbytečně dlouho neplácáme. Tak tohle to přeskočíme. Tak tady z ničeho nic nám tady vyšla podpora pro Tribal Soldiery, ale jsou UV, což je trošku nezvyk, takže nevím. Tak další mýtik z Dominaria, tohle je jeden z těch zajímavějších, je to sice taková casual karta, takový mix mezi Future Sight a Oblivion Stonem. Tak tady se nám povedlo hitnout zrovna jednu z těch nejdražších Commander karet, takže zatím hodně v pohodě booster. Tak tady jo, ještě jsem neřekl, ty retro artefakty můžou být v showcase verzi, která vypadá přesně takhle, jak vidíte toho Foundry Inspektora. Tak tady Jelínek, Scrap Troller, to je další showcase. Tak tady aspoň foilovej Transformer. Ty nemají žádnou extra cenu, bude to rozdíl, nevím, normální má 20, tohle bude mít třeba 50-60. A tady pěkný Extended Art, Commander karta, Painful Quandary, pardon, blbě se to vyslovuje. Klasická opresivní karta do Commander Multiplayeru, takže určitě něco bude stát v Extended Artu, to je jasný. A token. Tak tady jedno z nejvíc priceless rarek v edici, pořád ho otvírám na prvku. Super, že takový karty tam dávají, parádička. Tak tady Wurm, který rozhodně bude hratelný na modernu ve scalech. Tak tady Commander karta, nevím, rozhodně to není, nic, rozhodně to nebyla žádná extra. Foilový Bonzo, další inspektor. Tak co se týče těch artefaktů, tak se nám zatím vůbec nedaří. Až tady foilový showcase mýtik, rozhodně neurazí, zatím v každém boostru nějaký pěkný mýtiček. Takže takhle to má být, si myslím.
Tak, ani nevím, co tahle karta dělá. Jasný, další variace na červený rero, co vám umožňuje zahrát vrchní kartu knihovny do konce kole. Tak, tady je jeden z horších mytiků, ale v Extended Artu asi se zlobit nemůžem. Tak tohle rozhodně nepatří k těm lepším kartám z Commanderu. Tady stará knížka, Millstone, Pyrexian procesor, Mythic, ale asi jeden z těch nejhorších, co tam je. Tak a Borderless Transformer, takže dobrý, vůbec nevím, jakou mají cenu, vím jenom, že 100 korun to je rozhodně a ty dražší mají třeba 500-600 klidně. Tak a na závěr ještě Extended Rare, tohle si myslím, že není nic extra. Tak ani nevím, na jakou kupičku to mám dát, jestli to jdem do Extendedu. A jdeme dál. Tak některé ty boostery jsou jako vždycky u kolektorů super tough to open. Snad to značí, že v tom bude něco pořádného. Tak tady to je rozhodně miss. Stejně tak i tady Fateful Hand Off. Commander karta, taky nic extra. Flaška. Mishra's Bauble byl showcase verzi. Vůbec nevím, kolik to stojí, ale udělá to radost, co si budeme povídat. Další mýtik, Mind's Eye, jeden z těch lepších, staple do Multiplayer Commanderu. Foilový Optimus Prime, vůbec netuším, kolik to může mít, ale těch foilů je tam spoustu. A tady foilový Full Art mýtik. Hurkill. Tak další taková ikonická postava, která má svoji kartu díky Brothers War. Těch karet je tam samozřejmě takovýhle plno. Tak, Queen Kayla, to nebude nic extra. Tady Commander Mythic, Tamnos, další slavný charakter dominářský. Vůbec netuším, jestli to něco má, spíš bych řekl, že ne. Bonzo ve foilu, Jelínek, Thorn of Amethyst, taky rozhodně jeden z těch víc hratelných kousků, co se těch retroartíků týče. Obligátní Transformer a tady další variace na Crucible of Words, ale za 5 man nebude nic extra. Tak jsme teprve v půlce, už to je skoro 8 minut, nějak se s tím babrám dneska. Tak je to první box, tak si to musíme trošku užít. Tak tady Urza, ale jenom rare varianta. Jak Urza i Mishra, tak mají tři varianty, jedno je Účko, jedno je Rero, jeden je Mythic, takže samozřejmě by nás potěšil nejvíc ten Mythic. Extended karty, tady nic moc. Foilová bublina, super, určitě kdo hraje Modern a má rád tyhle ty pimp verze, tak si musí tady foilový playset pořídit, to je jasná věc. Bodky nám tady taky vyšly, Key to the City, nic extra. Normální verze Transformerů. A tady foilový Ashnot Alter v showcaseu, to si myslím, že taky bude nějaký peníze mít. Vůbec si neodvážím tipnout, co byla nejdražší karta z toho, co jsme otevřeli. To se mi na tom líbí, že když vyjde nová edice a takhle toho otevřete víc na jednou z těch kolektorů, tak vlastně vůbec nevíte, na čem jste, ještě je to takový dobrodružo si to potom googlit. Teď se nám to stalo přesně na Modernu, když jsme to draftovali. Všichni se na to koukali a nikdo vůbec nevěděl, co má brát. Tak tady máme jeden Extended Art, druhý Extended Art. Oba hodně mediocre. Ichor Wellspring, to je pro změnu velký staple v Pauperu. Tak tohle byl asi zatím nejhorší booster, co jsme tady viděli. Tohle je vlastně nová verze Jester's Capu. A řekl bych, že to je úplně příšerná karta. Taky karta, která opravdu super, když ji otevřete na sealedu. Mně se povedlo na prvku combo, když jsem tohle otevřel v obou dvou dnech a v obou dvou dnech jsem k tomu měl i ten coffin, co vám dá protekci do konce kola, takže dva úplně promarnění rare sloty. Tak na ty extended arty se nám moc nedaří, tady dokonce nebyl ani žádný z commanderu. Ivory Tower, další ikonická, Anvil taky, do Casual Commanderu dobrá karta.
Tak tady to rozhodně není dobrá karta do žádné varianty Commanderu. Tři boostry dokonce, teď se nám to trošku zadrhlo. Snad ještě něco pořádného padne. Rozjezd si myslím, že byl hodně dobrý, teď tomu trošku dochází šťáva. Tak tady to je pěkný, nová verze hromadného sweepru, která ale umí sejmout i planeswalkery. A myslím si, že tohle se třeba bude hrát jako i na vintage. Destroy all artifacts with mana value 3 or less. Ten je ten formát úplně brutální. A tohle to má nějakou 100 korunku, takže dobrý. Tady to 100 korunku nemá, foilová věž v showcaseu. Lanterna, taky pěkný reprint. Krásný Gilded Lotus, bohužel ale není foilový, takže to nebude nic extra. Tak náš druhý Borderless robot, krásný. No a dámy a pánové, nejdražší Rero Extended Art ve foilu. To si taky můžu dát na tu úspěšnou mýty kupičku. Protože to je suverénně nejdražší Rero v edici. A taky jeden z nejznajímavějších reprintů na modern, ačkoliv si myslím, že to je spíš takový hype a jako nečekám, že by se to nějak výrazně někde prosadilo. Tak tady pěkný Extended Art Fauna Shaman, ale na dnešní poměry modernu s MH Modern Horizon kartama to prostě není playable kus. Vlastně už se to ani v Dual Commanderu nehraje, je to moc takový, jak se říká, fragile a pomalý. Tak nic extra v artíkách. Tady showcase Door to Nothingness. Krásná casual karta, když chcete někoho zesměšnit potupnou smrtí. Ale samozřejmě na value to není nic extra. Tak blížíme se na konec prvního boxu. Tak jestli nepletu náš první Painland. Ty domináry nám mi určitě přišlo, že jsme jich otvírali víc. Tady první Borderless, ale bohužel to není foil. Commander karta taky nic moc. Lodestone Golem, další pěkný kousek. A poslední kus, foilovej mythic Platinum Angel. Tak aspoň na závěr, pěkný foilík a foilový emblem. Takže jo, to byl první box. Takže doufám, že jste si to užili a za pár dní zase u dalšího.